Čau, já jsem si řekl, že bychom mohli natočit další díl ze série Jak hledáme toho velkého Steva. Fanoušek mi v komentářích řekl, že že se jmenuje Mimikr, takže jdeme hledat Mimikra. Doufám, že ho dneska najdeme. Zase se to nějak pomalu načítá. Nevím, jak tam bude ten mikrofon slyšet, ale jestli tam bude něco špatného, tak sorry, jo, za to. Počkej, co? Počkej. Co to sakra? Tak to vypadá, že jsme ho našli. Nebo on si našel spíš nás. Sakra. Já teďka nevím, co mám dělat, jako. Co tady? Pumpkiny. Já bych zdrhal. No jasný, tady je... Řekneme ketchup, aby YouTube neměl s tím problém. Já zdrhám. Vlastně já mám sekeru. Jdeme pryč, lidi. Kámo, s tímhle nechci mít nic společného. Kámo. No, tak to vypadá, že tady ten cít je fakt děsivej. Kámo. Co tak seká divně? To mi tak nesekalo přece. Já jdu pryč. Ne. Au. Kámo. Jsem fakt nečekal, jakože se napojím a hnedka tam bude. What? Co to je? Můžete mi říct, co to je? To je od stromu, ale... Však jsme tam žádný stromy natěžili. No, já bych radši šel, protože to tady vypadá, že tady asi je. No, tak asi další díl nenatočím. Protože jsme ho asi našli. Ne. Tak. Já se tady zakopu. Ještě jeden blok. Tak. A čau, dámy a pánové.